Jmenuji se Martin Košťál, jsem stavař. Plánuji a řídím projekty. V profesním životě jsem zaměřený spíše na výkon a plnění úkolů. Nikdy by mě nenapadlo, že se stanu součástí dobrovolnické organizace Trežíro. Trežíro, dobrovolnickou organizací, která se zabývá úklidem ve veřejném prostoru, jsem začínal během covidu, který zavřel lidi doma. Dostatek volného času, zrušené kulturní akce a omezený pohyb venku v lidech přirozeně vypudil touhu něco dělat. Na první úklidy nám jich přišlo minimum, ale po krátké době i 20 až 30, což byl pro nás razantní skok. Nejen v Plzni, totiž nebylo výjimkou, že na akce kromě organizátora nikdo nepřišel. Při organizování úklidů využívám své zkušenosti s řízením staveb. Asi jako každému, i mně se stalo, že jsem vyhořel a přestal jsem cítit potřebu organizovat další akce. Naštěstí mě z letargie vytrhlo přátelství se skvělým týmem okolo Trežíru v Plzni. Radost mi dělají náhodná setkání s lidmi z úklidů, které potkávám ve městě a zdravíme se s pikleneckým pohledem. Nabíjí mě i různé formy spolupráce s dalšími neziskovkami, studenty, univerzitou nebo s firmami. Zkuste být dobrovolníkem v jakékoliv oblasti. Má to smysl.